Čau lidi, zdravím vás u třetího dílu už. Uděláme se, jak pokračuje tady při vypalování. No, nějaký už jsem se z toho vyndal. A zase ten zvuk, když se dostaneme do nového levelu, takže už si rovnou ukážeme, jak se dělají cihly. Tak, už máme 9. Tady potom nějak chci vyzdobit, nevím, na podlahu je to sice divný, že dávat cihly, ale vypadá to pěkně. Takže možná, že to dám na podlahu, nevím. Tak, okej. A tady tím, tady to let's play nestravím, že u toho nebo budeme čekat. Koukat. Dobro. OK. Tak. Můžeme se podívat, jestli se nám jako napadne nějaký monstra, za který bychom mohli dostat experience. Malý lagy. OK, super. Tady je docela dost a... Když jsme navíc rozbili. Oh. Na úřadu jsme se problém a mám u sebe dřevěnej Málo srdíček, málo srdíček. Nelíbí se mi, protože jsem tam maso. Oj. Dobře, nějaký monstra jsme zabili. A teď bychom se chtěl podívat, jestli tady ještě není jíl, protože mě napadá, že bychom se z toho fakt tu podlahu mohli udělat. Já to takhle mám, udělaný v mém nejrozhranějším světě. A vypadá to dost hezky, když to je velký dům a je tam tady ta jílová podlaha. Takže se to uděláme stejně i tady. Každopádně tak můžete napsat do komentáře, jak by se vám to líbilo. Kdyby jsme si vypracovali ten domek, třeba potom můžu udělat nějakou menší farmu na ovečky. A to bych neměl předbíhat, protože u hardcore pak plánovat je na nic, protože pak bouchne. Za máma creeper a je po plánech. Tak. Se snad dám ještě dovypalovat tady ten jíl, co jsem teďkon vybral. Dobře, tak asi ho tam hrám celý. Ale mohl bych si udělat další pec, no. Těch pecí. Když já nevím, jestli ještě vůbec mám tolik uhlí, abych mohl rozdělit, nic. Ale připadně tohle, nevím, kde to mám. Tohle. Nevím, tak jdu se podívat ještě po nějaký jeskynce, nebo možná, že si asi uděláme dřevěný, protože tady toho fakt moc není. Já nemám žádný kamenný nástroj, protože nemám žádný kamenný nástroj. Děláme si jich hodně těch tyček. Ještě jeden krumpáč, děláme si sekeru, děláme si ještě jednu lopatu, děláme si dva meče. Okay. Tak. Dobře, zbytek odložíme, takže semínka, je bak. Aha, ono je nad tím to táco. Tak proto to neotevřu, to není žádný bak. Jenom tím, že nad tím ta blbá, tento námícka, blbá pec. Takže kostní mačka, písek, všechno tam naházíme. Na co mu jsou normální kosti? Na nic, co? Teďkom. Hop. Pop. Hop. Horčky u sebe. Tohle luk nemáme, tak je to jedno. Taky nechci zatím. Tak no a jdeme se to trošku obměnit a podíváme se ven. OK, tak jdeme se podívat ven. A pokácíme strom a děláme si za to dřevěný uhlí. Poraž strom, to je taky fail, že už jsem to předtím dávno splnil, ale když si resetnu Minecraft, tak to mám zase tady ty nové achievementky. Třeba otevře inventář. Ale jo, ty nové hlášky jsou taky dobrý z těch. Zabiják krav po zabití jedné krávy. No taky zabiják monster nebo příšera, ale to jo, takže to máme na flanky a teďkon si jdeme udělat to dřevěný uhlí, takže to se dělá úplně normálně. Stará do pece, vypálí jako všechno jiný. A ze dřeva normálního, ne z planěk, máme potom dřevěný uhlí. Tak. Myslím, že 9 bude pro začátek stačit. Teďkon jenom pro co, ale to dřevěný uhlí, myslím, nejsem si tím jistý, ale vydržím míň než...
to normální. Ale nevím. Se nechci nějak moc kecat, protože o tom já nic moc nevím. Ale myslím si to. Tak. Znám, že tady to není moc slavný dolování, ale... Tak už se mi taky podařilo párkrát najít železo, ale tak jak jsme na výšce? Teďka... 58... Ono železo je asi jedno, ne? Výšce, kde je, takže nevím, proč jsem si to otevíral. A někde se by se měl vyskytovat někde kolem 40, myslím. Dobře, o čem budeme povídat? To je fajn, taky nevím, o čem mám povídat. Doufám, že se ten komentář časem lepší, že už to druhý video, když jsem si ho pouštěl, tak mi přišlo o trošku lepší než to první, jakože v komentování a... Ono i ten s těma monstrama mě docela překvapilo, jak jsem otevřel ty dveře a byly tam čtyři skelíci a dva... Creepři, no. Ale našli jsme hromadu kamene, kterého tam bylo fakt dost. Takže když bychom měli nouzi o kámen, tak víme, kam se obrátit. Já nevím, proč dělám pořád nový tyčky. Všichni spoustu. Já mi to pro leváka, protože jsem pravák, že tak si to dělám pro leváka. Tak. Aha, takže zasadíme semínka, která jsme si nechali v čestce. To je taky super. Když chcete, aby vám to rostlo, aby vám rostly ty semínka. Ježiš, to je můj smysl. Aby vám rostly tady ty zelený otvory, co mám teď kolem ruce, tak musíte to osvětlit taky kolem toho. Ty torčka máte a potom vám to poroste rychlejš. Poroste vám to rychlejš. Takže semka si hodíme torčku, semka si hodíme torčku a sem. Dobře, jednu si nechám na jedno mě na nic, takže jsem. Nevím, možná, že bychom se mohli podívat do božiny pro nějaký houby. Nebo pro nějakou jeskyni, že bychom mohli. A chobotnice, dobře. Chobotnice, levný XP. Aha, dýně, ty si chci vzít, takže pro dýně si dojdu. Ale nejdřív si pozavím tady ty chobotnice. No, zakoukáte, co? Nemáte ani žahavé buňky, takže mi neublížíte. Tak. Šup. Dobrý, to bychom měli. To teďka z nich padá hodně víc těch inksatů než v předchozích verzích. Takhle mi spadlo za jedný dokonce 4. Nemyslím si, že ten Minecraft je horší od té doby, co to převzal, že od noče. A je takový, nejlepší verze podle mě je 1.8. To byl ještě takový ten starý dobrý Minecraft, ale tady ty vylepšení, ty se taky můžou někomu líbit. Takže já nasazuju ani tady to. A rozhodně to jab, ne to, nesl, jak si hodně lidí myslí, podle mě. To spíš posouvá do 21. století tady tu hru. Myslím si, že kdyby se tady té hře zlepšila grafika, jak jsem slyšel, že by to chtěli nějak naanonymovat úplně prostě všechny bloky nově, jakože i trávu a tak, tak si myslím, že už by to nebylo ono a to už by se úplně stávalo takovým tím, nevím. Už by se mi to ani tolik asi nelíbilo, když by to bylo nějaký úplně nový animace a tak. Když se udělá nový maso a takovýhle ty změny, tak je to dobrý, nebo když se tam přihodí nový blok. Ale úplně to od základu změnit, tak to ne. To ne. To se mi nelíbilo. Jo, takže. Tohle, na to jsem se chtěl podívat, jo, takže už to máme. Nechám se tam vypalovat tohle. Tohle, jo, a tohle, tak, no,
teď už budeme mít docela dost na to, aby jsme si dělali nějaký ty cihličky. Takže 22 plus 35. Takže můžeme začít tady rekonstruovat. Tam v tom jezírku, jak byly ještě ty chobotnice, tak tam jsem viděl ještě nějaký díl. Tak tam si snad taky budeme moct to mít natěžit. Jo, co mám tě říct, pište komentáře. Zhlédnutí jsou. Je 30 zhlédnutí, ale ani jeden komentář. Neříkejte mi, že nemáte účet na YouTube. Jakýkoliv komentář. I když to bude prostě... Nechci, aby mě hnedka někdo zhejtoval, protože točím přece jenom 2 dny, ale... byl bych rád za nějakou, jakoby... dobrou kritiku přijmu. A rád. Budu rád, když mi řeknete, aby jsem to zlepšil, aby vás to bavilo. Napište mi tam cokoliv, co byste chtěli zlepšit, o co byste chtěli postavit. Většinou si to stejně udělám podle sebe, ale... Tady to nepřetáčím, jak jsem říkal. Protože přetáčet hardcore mi přijde trošku hardcore. Protože když byste si zemřeli, tak chci vidět ty letsplayery. Nebo prostě nemusí to být letsplayer, nikoho, kdo by to potom nějak jakože hodně dobře zamluvil, že to... Najednou ten svět není a je nějaký jiný. Že by se to dalo, ale bylo by to... Nevím, jestli se to dá udělat z dřevěného uhlí. Dá se to udělat z dřevěného uhlí, tak výborně. A teďka si uděláme Jacky. Uděláme si Jacky. Jo. Slibící dýně. Tady mě někdo hitne. Aha, to vlastně nejde. Tu uděláme takhle. Hm? Zajímavý. Ano, s panem to trošku osvítilo. Tady ty torčky jsou poházený taky dosadně, ale to nevadí. Tam řešit nebudu. Jo, tady už jsem začal kopat, tak prostě tady trošku neprodloužím. Hop. Tady si zatím udělám takový malý provizorní skladiště, protože těch věcí bude mít hodně. Takže tady to trošku... Jenom takový malý. Takhle ještě o 2 dál. Tak. Takže štěrk, to teďka nepotřebuju. Takže ten tam... Ne, nenechám, protože potřebuju místo, takže štěrk tomu nenechám. Štěrk taky nenecháme na pokoji. Tak. Taky koho by zajímaly nějaký... redstone, redstone obvody nebo nějaký texture packy, tak si napište. Redstonem umím docela obstojně. A texture pack nějaký by se vám taky mohl ukázat. Ty taky umím docela obstojně. Mám jich docela dost. Texture packu a taky mody jsou. Mody mě hodně baví a z toho by jsem i rád natočil nějaký video. Takže napište, jestli by se vám to líbilo nebo ne. By jsem začal točit nějaký mody. Napište si taky, jaký byste chtěli mody. Jsem si chtěl dělat žebřík. Ale nevím, jestli jsem nezapomněl, jak se dělá žebřík. Je to takový to velký H, že jo? H. Myslím, že to je do háčka. Bo je? Jo, je, dobrý. 16 žebříků. Tak, to by mělo stačit. Hop. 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 Semka dáme blok. A tam už se dá vyskočit? Nedá se tam vyskočit. To bude vypadat divně, ale... Budeme mít tady potom v budoucnu větší prostor. Dobře, tak tady v tom díle se to zase nějak moc nestalo. Takže já si možná lehnu a udělám ho o trošku delší. Ne, už ne. Takže podíváme se jenom ven zase, jak to vypadá. Hop. Jdeme si natěžit zase nějaký dřevo, protože dřeva není nikdy dost. Aha. Takový ty základní suroviny, jak tvorci vždycky říkají, jo, já už to nepotřebuju, tak tady to spálíme a tam už, nevím, jestli se tam mám pouštět, protože... na ladě bojovat. Ale pavouci jsou lehký, takže... Ty si dáme. Zase jste mohli slyšet ten zvuk novýho levelu. Ale mně se zdá, že občas není, takže pak nevím podle čeho se to bere, že to začne někdy
dělat ten zvuk a někdy se mi zdá, že to zase ten zvuk neudělá, když máme nový level. Nevím. OK. Takže máme. Máme nauk. Mám, že si pamatuju, jak se dělá. Jo. Tak. Teďka bychom se k sobě mohli ty štíny. Loučí oka pryč, štěrk pryč, dýně pryč, tohle pryč, tohle pryč, tohle pryč. Si nechám u sebe tohle pryč, možná tohle k sobě, tohle pryč, tak tohle pryč a taky nechám u sebe. Jo, a jdeme se podívat po tom štěrku tam ještě. Jo. Takže já to zmíním ještě jednou. Kdo si to třeba chtěl, nebo kdo si to předáčí, kdo jste věděl, že jsem říkal. Za každý komentář, i ten negativní, budu rád. A to neznamená, že tam napište, že tvoje videa, ty stojí za ní. Dál netoč, tak. No, napište mi, jestli se vám to líbí a já podle toho poznám, jestli má cenu dál točit nebo nemá. Nemusíte to tam psát, že jsem noob, takže právě proto jsem si dal to jméno, kdyby náhodou chtěl někdo říkat, že jsem noob. Říkal, no já vím, no, tak se jmenuji. Známej, co? Dobrý, co? Dobré. Budu točit asi ze spor. Takže napište, jestli vám ta hra bude líbit, když budu natočit. Každopádně tu hru budu hrát. A napište, jestli z ní máme i točit. A jestli by to někoho zajímalo, tak je to o tom, že spadnete do vody, je to normální vývěn, spadnete do vody, do meteoritu a začnete se vyvíjet a musíte žrát, žrát, žrát. A se rozhodovat se a to potom má dopad na to, jak potom na konci budete mít, třeba si dělajte kamarády, ale když budete mít svůj nepřátel a potom se proti vám všichni spiknou, tak vás objevují, kdybyste byli hodně dobrý. A je to taky, že se vypracujete na vrchol potravního řetězce vlastně s tím malý, toho malýho červíka ve vodě. Hele, slime? Slime? Máme z ní slime ball? Nemáme slime ball, ale když je tu jeden slime, by to mělo být i? I další slime, ne? Bo ne? Jakým jsme bájom? Musíme být na plains? Plains? Plains, jo. Jsme na plains, jo. Já nevím, jak vám to ukázat. Tady plains. Dobře, jsme na plains, ale... Yes, jsem to udělal. Hm? To jsem to vyscreenoval, to je výborný. Vyscreenoval jsem si výborný. Teďka nevím... Ono těch slimeů by mělo být potom v okolí víc, jestli se dobře pamatuju. Jo. Dobře, takže mimo kameru teďkon pro tady ten díl by to asi tak bylo všechno. Doufám, že se vám díl líbil. Jestli jo, tak dejte komentář, dejte like a za odběr budu rád. Samozřejmě za like taky budu rád. Takže, jdeme se podívat domů. Jenom domů a za kamerou udělám jenom to, že si vypálím ty díl, ten díl, ty díl. Vypálím si ty díl a udělám si ten cihly. Musím si ty dobře. Tak jo, tak to je pro tady ten díl všechno. Já se s váma loučím a doufám, že zase příště. Čau.